Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude se rozbalování brandnu z boxu. A dneska to bude brandnu z box červen. Tuším, že červen. A zase obrovská těžká krabice. A tentokrát já točím video sama, kvůli minulému videu. Takže, tak já takhle otevřu. Jo, super, zase bramburky. Zase nějaký letáčky. To si nějakou zeleninu. Zase mi to tady udělá bordel, fajn. Krajina rajčata. Tak jo, jdeme na to. První tady mám nějaký krájený rajčata. Zpracovaná z čerstvých rajčat v den sklizně. Je to takováhle konzerva. A jako rajčata mám ráda, ale nevím teda jako takhle nakládaný jsem teda jako nikdy ještě nejedla, takže nevím jak to hovězí v rajské Počkej, a jo, dobrý, to je recept. Já jsem zalekla, že tam je i hovězí. Jo, takže prostě je rajčata. Takže uvidím, jaký to bude. Bojím se toho trošku. A jsou tady bramburky, bohemia s příchutí, kečup a majonéza. Je to nějaká novinka, jo, to bude určitě dobrý. Takže takovýhle. Bramburky já velmi, velmi ráda, takže to jako mě fakt neurazí. Spíš velmi nadchne. A zase oblíbené pití. Je tady Jupík, Crazy Aqua Malina. Takže to bude určitě taky dobrý, protože normální pití, že jo. A tady ty pitíčka mám docela jako ráda. Já fakt, že to bude aspoň hodně sladký. Já mám ráda takový ty fakt přeslazený, protože já na ten cukr fakt jako jedu. Pak je tady, ježiš, to je ocet. Ocet. Jo, ten se bude v kuchyni hodit do vomáček, různě na ochucení. Je to takhle takový skleněný, sklenice bývá většinou skleněna. Sklenice. A je to nějaký sedmibylinný ocet, je 100% čistý, jo, čirý, věrný, lihový ocet. Z nějakých sedmibylin, takže ochutnala to fakt nebudu. Do vomáček úplně super. Dobrý čajík. Grapefruit a pomeranč, stačí zalít studený, takže studený čaj, mňam, s grapefruitem a pomerančem, takže to bude úplně výborný, to určitě vyzkouším a jako fakt ráda ochutnám. To vypadá úplně bezvadně. Pak tady, to bude mňamka. Co je tady dále? Česneková pasta, tak to jde mimo, fuj, to vypadá hnusně. To tak jako, takhle jako zajímavě teče. Já česnek na mě je z česneku špatně, takže česnek, to věnuju mamce, ta česnek ráda, nebo tady ty. No tohle fakt jako, vypadá tak drcený česnek se solí, nevím, co v tom všechno je. Voda, česnek, sůl, škrob, pšeniční, bramborová kaše. Co? No, takže tohle určitě ochutnávat nebudu, protože mě po česneku není moc dobře. A pak je tady nějaký pektol. Co to je? Tohle si přečtu, to nevím, co to je. Lékořice s vitaminem C, dropsy s lahodnou lékořicovou chutí, s jemnou příchutí anýzu, nezbytný pomocník, který osvěží váš dech, uvolní dýchání a zažene únavu při dlouhé jízdě autem. Takže takovýhle věcičky. Uvidíme, jestli to bude dobrý snad, jo? Pak je tady, co to je? Jo, to nevím, co to je. Píšou? Jo. Ponty glasa. Ponty balzamické glaze. To je glaze. Je lahodná chutěvě bohatá krémová poleva. Mňam, takže poleva. Vyrobená kombinací originálních surovin. Nějaký balzamiko. Jo, takže to je normální balzamiko. Vinej ocet, asi. Takovej ten, no. Vyvažená chuť glazy, skvěle ladí s grilovaným masem. Jo, toto jsme vždycky to na praxích dávali takhle kolem na zdobení talířů. Tady. Takhle. Takže to určitě vyzkouším. Pak je tady kotány, steak New York strip. Nějaký asi koření na steaky. Já si to přečtu. Harmonická kompozice kvalitních ingrediencí, inspirovaná tradicí amerického barbecue, propůjčuje masu delikátní chuť a aroma, kořenící směs, dodá svý tam hvězdným stejkům, hněčím kotletám i vepřovému. No a tak dále. Takže to bude taky mělka nosičku. A další ketchup. To už tu jednu. Ježíš, tady to je hrozný ten prach z toho. Je tady teda normálně nějaký klasický ketchup,
a konečně sladký a nepalivý jako minule. Takže mají prostě jako ketchup z rajčata. No, rajčata je ketchup. Klasika od Hellmann's. Takže to bude taky dobrý, to nám vždycky sejra rohlík. To je moc dobrý. Hele, orbitky. Orbitky tady normálně takový ty sladký. Obič. A poslední věc, tady mám nějaká omáčka asi. Boloňská omáčka pasterovaná s bazalkou. To taky vypadá jako dobře. Zkusíme na špagety, to bude moc dobrý. Takže takhle to vypadá. A vypadá to dobře. To zkusím. No a to teda byl celý brand newsbox. Já myslím, že tenhle se fakt poved. Všechno ochutnám, kromě octa. Ty rajčata možná ještě, ty sušený a to z toho česneku, ale to ostatní úplně boží. Takže těším se na ty bramburky, ty budou bezva. Takže tohle bylo teda všecko, já doufám, že se vám video líbilo, že teda taky vám brand newsbox přišel, ale bude tam taky chutnat třeba. A já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!